Hezký večer, zdravím vás. Dneska zase, jak vidíte, přetáčím, protože nestíhám večer, tak pro jistotu takto. A taky jsem si dala závazek, že se pokusím do čtvrt hodinky všechno, co chci říct, změstnat, aby to nebylo zase dlouhé, že budu občas dávat kratší věci, abych nedávala jenom ty hodinové a tak dále. I když děkuju vám všem, kteří říkáte, že to nevadí, že je to v pořádku. Já vím, že někdo má radši delší videa, někdo kratší. Těžko říct. No, každopádně, co teda dneska okomentuju, nebo co vám vlastně řeknu, co a jak, co se dělo a děje v Británii. V Británii asi jste si všimli, že Boris Johnson on se tak našel v tom konfliktu rusko-ukrajinském a to je docela zajímavé, jak určitě vám přijde, že Británie je taková velmi angažovaná, co se týče pomoci Ukrajině. A to je docela zajímavá věc, protože ano, v podstatě jako mediálně Británie je jednoznačně od začátku konfliktu 100% na straně Ukrajiny proti Rusku a víceméně Británie v podstatě drží celou dobu kurz vůči Rusku, jaký má už vlastně desítky let, jaký má dokonce, který mi přijde, že i víceméně plus minus trvá po konci studené války, který byl i vlastně předtím a drží vlastně jako basu s Amerikou v tomhletom, takže nikdy nebyla rozdvojená takzvaně jako třeba Evropská unie v tomhletom, například Německo a tak dále. Že některé země v Evropské unii, že východní Česká republika, Německo vlastně měly nejednoznačné nebo i pro ruské jaksi nálady a tak dále. Dříve, myslím, jo, ne teď před tou válkou a tak dále. To Británie tak jako to měla víceméně plus minus jasné. Tedy ta oficiální strana, jak jsem vám říkala, tak samozřejmě pokud je tam, neboli pokud je tam nějaký prvek v britské politice pro ruský, tak je to vlastně levice většinou kolem Jeremyho Corbyna. A to jsou většinou i lidé potom třeba, kteří přišli, emigrovali do Británie z Jižní Ameriky, kde jsou vlastně pořád takové myšlenky na ten komunismus země, které vlastně si berou třeba do dnes Kubu jako svůj nějaký jako vzor a tak dále a tak dále. Ale to je možná ještě na jedno zvláštní povídání. Já si vzpomínám, jak mi jeden můj známý, který bydlí kousek od Bogoty, z Jižní Ameriky, tak jak my jsme byli, to bylo v roce 2015 na jedné přednášce, nebo přednášce, to byla vlastně debata předvolební tenkrát, jak byly volby 2015 vlastně v Británii, potom je vyhrál David Cameron a tam byl takový pán právě od Labour Party. A ten, myslím, že nakonec ten odbor teda mimochodem vyhrál, jo. Byl takový, že mluvil úplně, a jsem se začala, a to bylo ještě jako než to všechno, takový to soudružství znova nastoupilo na scénu, a já jsem se začala hrozně smát. A on ten Pavel teda takhle, on nějak špatně chodil, došlapoval, takže vypadal, že nějaký postižený. A ten můj kolega, který přijel na vízum do Británie, on se potom teda vracel, tak on z Kolumbie vlastně, myslím, že to bylo. A on se potom, on, to byl on vlastně jakoby sociolog a dělal takovou nějakou stáž, nějaký sociální neziskovce a po roce se vracel zase tam zpátky a on vlastně byl taky tak jako politicky angažovaný a tak a on se mě strašně vyčinil a on se tak na mě podíval a říkal, jako ty se mu směješ, že je postižený a jsem říkal vůbec ne. Chraň Bůh, to ne, ale já se směju tomu způsobu, jak mluví on a evidentně asi i jeho další spolustraníci. Jo. To bylo takový jako první, kdy jsem si všimla, že do té doby jsem tu Labour Party brala jako takovou nějakou druhou ČSSD a to bylo poprvé, kdy jsem si všimla, že vlastně je tam takový to křídlo, to takzvaně jazzovo. A pokud chcete vědět co a jak, tak se ještě tak podívejte zpátky nebo třeba se mě ptejte pod videem, ještě tak dovysvětlím. No a prostě marxistický křídlo, ne neomarxistický, ale marxistický. No a v podstatě komunistický, protože většina Labour Party je spíš, bych řekla, taková sociální demokracie, protože pozor, liberální demokraté britští nejsou, není tam rovnítko k sociální demokracii, to jsou dvě různé věci pro Brity. Británie je sociální demokracie, tam má strašně malinké preference a liberální demokracie tam má větší. Jo, to jsou prostě dvě různé, de facto jako strany, no to vypadá, že to stejné, ale ne a velmi silně rozlišují. No a tam Labour Party právě takhle to bylo a ten kolega můj se tak jako podíval a já jsem říkal, ne, já se směju tomu, jak on má takový, jako tu dikci takovou, nás měli komunisti, prostě co si pamatuju třeba,
ještě jako malá, anebo prostě je to vidět v různých filmech, jo, takový ty prostě, co lanařili ty svazáci a tak. A on se mě na mě úplně jako vážně podíval a řekl, a co je špatného na komunismu? To je přece hezký, aby si byli všichni rovní. Toho my bychom v Jižní Africe chtěli dosáhnout, promiňte, Americe. V Jižní Americe chtěli dosáhnout. Doufám, že jsem neříkala předtím Jižní Amerika. Jestli jsem říkala někdy Afrika, tak celou dobu mluvím prostě o Africe, jo. Teda o Americe, to se to šlo plést. Takže, a já jsem tenkrát jako, jsem myslela, že žertuje, tak jsem řekla, to myslíš jako vážně? Já jsem řekla takhle, já nemám nic proti tomu, aby si byli všichni lidé rovní, ale my jsme vyzkoušeli komunismus. Ano, nebyl to 100% komunismus, takový jako socialismus, jako šmenství podivným komunismem a jako garantuju, že už bych to nikdy nechtěla zažít. A on se domníval prostě, že žertuju a že ne a že jsem nějaká předpojatá a v podstatě jsem od té doby, jako už jsem byla tím pádem jako hnusná pravičačka. A to jsme se už ani nedostali potom ještě k vysvětlování, že v Česku je to komplikovaný s levicí, pravicí a tak dál. No, protože spousta lidí se cítí levicově, teda pravicově, ale vlastně nejsou pravicoví, ale často se definovali jako pravicově, aby byli jako navzdor komunistů a tak. A pak jsou skuteční jako pravičáci a tak dál a pak skuteční levičáci. Je to komplikovaný v Česku, je to trošku specifický. Dokonce bych řekla, že Británie je daleko jednodušší a jasnější řazení, kdo je jako kdo, než v Česku. Protože v Česku si řada lidí o sobě něco myslí, že je, a ve skutečnosti není. V Británii většinou to, co si myslí ty lidi o sobě, tak jsou. Teď to nemyslím pejorativně, nějak jako nepopoťuchle, ale tak jak to říkám. No a no takže, a já vím, že tenkrát v té době jsem to začala registrovat a pak jsem si fakt všimla, že skutečně to jedno křídlo Labour Party opravdu jako bylo, a vlastně tam byla i řada lidí právě z té Jižní Ameriky, a vlastně včetně dokonce i Jessovy, vlastně té poslední manželky, která také pocházela z Jižní Ameriky. Takže to ještě taky takové zvláštní, že v podstatě Jižní Amerika, mimochodem by the way, já vím, že teď myslíte si, že to není asi na pořadu dne, ale já si myslím, že spousta věcí je v nějaký konotaci v té podivné souvislostech, nebo v souvislosti v dnešní době je, ale tak pozor, spousta lidí z Jižní Ameriky má pocit, že tu jejich extrémní korupci a extrémní nerovnosti vlastně v třídách těch zemí, a i když jsou na tom ty jednotlivé země rozdílně, tak v podstatě oni sní skutečně o tom komunismu a komunismu, socialismu a ten preferují, protože mají pocit, že to je nejlepší lék na ten nějaký divoký komunismus, který tam mají, nebo jak bych to nazvala. Nutno právě ale říct, že ten dotyčný kolega vůbec jako nechápal vlastně, na co si kdykolikrát stěžuju, protože on říkal, že třeba prostě u nich v některých místech ani není internet, ani pořádně jako doprava, že se, aby se člověk někam dostal a tak dál. Takže ono strašně záleží o tom, na tom, jak to všechno porovnáváte. No a proč o tom mluvím, že v podstatě záleží na tom, jak se díváte, z jakého úhlu pohledu na i třeba dnešní věc, a já se vrátím k Bojovi a té jeho vlastně postoje Britů. Bojo teďko nedávno se kasal, on se jakože prořekl, říká se tomu, že se prořekl, že vyzradil vojenské tajemství, si někteří myslí, když víceméně prozradil, že kromě toho, že Británie dává nějaké bojová vozidla Ukrajině, takže zároveň jsou na půdě britské i vojáci ukrajinští, nebo prostě budoucí vojáci a tak dále, prostě Ukrajinci, kteří se učí s tou bojovou technikou manévrovat. Čili takto se to nakonec ještě jako uhrálo, víceméně se dá říct, že řada lidí se domnívá, že bohužel tak víceméně velmi jemně řekl, že tam možná je nějaké větší nespecifikované množství Ukrajinců, kteří se víceméně vycvičují. Ono to samozřejmě dává trošičku něco jako naši čeští letci, kteří třeba vlastně za druhé světové války, a nebyli to jenom oni, ale i další se cvičili a vlastně i bojovali na straně pak Britů, ale to Británie byla ve válce, teď vlastně není. No jako vlastně nikdo není ve válce, ale všichni říkáme, že na Ukrajině se bojuje za nás a naše hodnoty. Asi se bojuje za dražší chléb a za větší životní úroveň, která po té válce nastane, a za svobodu slova, demokracii. Pravděpodobně za to se asi bojuje na Ukrajině, takže pokud vyhraje Ukrajina, tak v Česku zavládne, a Británie se tolik neřeší, ale v Česku určitě zavládne svoboda slova.
ať už vyhraje asi Ukrajina, že? Protože na Ukrajině se bojuje, teda Ukrajina bojuje za nás, takže za naši svobodu slova a demokracii. Takže doufejme, že až skončí válka na Ukrajině a Ukrajina vyhraje, tak přestanou se vypínat weby a tak dále v Česku a zase zavládne svoboda slova. Takže doufajme, prosím, že nám Ukrajinci vybojujou tam na Ukrajině toto. Protože tak to jsem pochopila, že oni bojují za naše západní hodnoty, říká to i paní Pekarová Adamová a další lidé z pětikoalice a to jsou naši vládní činitelé a toto je oficiální záležitost, tak to se to má říkat a já jim samozřejmě v tomto bodě věřím, že to takto jako oni myslí a nemohu se dočkat, až na konci té války na Ukrajině zase bude svoboda slova v Česku a budou rušit zase ten úřad toho zmocněnce pro média a dezinformace, který pan Klíma teď hezky povede a vede a nic.cz už ruší ty domény a tak dál a devalvuje české domény, takže já se těším, až nám Ukrajinci toto všecko vybojujou, to bude super. No a nebo teď již takhle, asi zřejmě v tom má, prostě Putin jsem pochopila, asi zřejmě řekl domenám CZ nic, aby to zrušili, nebo když ty ruší opráceně, ty protiputinovský, tak já nevím vlastně, kdo vlastně teda je zastánce té svobody slova v Česku, nebo ne, nebo já nevím, říkal se Babišovi, že to je udavač, že to je estebák a teď jsem slyšela zase, že nějaký dítě, nějaký chlapec udal v Česku nějakou svoji učitelku, že prej tam jim vykládala nějaké zakázané řeči o Ukrajině. Tak já nevím, tak je to taky má krycí jméno nějaký ten chlapec, nebo on operuje pod svým vlastním jménem, nebo nerozumím tomu vlastně, co se to jako děje. Ještě nedávno pětikoalice se šklebila tam na toho zlýho Bureše, že to byl ten práskač a teď adorují děti, které udávají učitelé, protože budou udávat své rodiče. Víte, jak je to v tom Orwell 1948, tak já se přiznám, že v některých věcech začínám plavat trošku, se nevyznám, mám pocit, že možná asi je to nějaká reality show a za chvíli se řekne, a to je další díl Švejka, který někde byl zastrčený a my ho našli. Takže já nevím, jak toto komentovat a pokud máte pocit, že mluvím ironicky, ani ne, vlastně je to spíš zoufalství nad tím, že nedovedu pochopit tuto situaci nějak jaksi jinak. No a takže já bych možná ještě tedy, vzhledem k tomu, že na Ukrajině se válčí tedy za naši budoucnost, svobodu, demokracii, svobodu slova a všeho možného, toho, co zajišťuje Evropská ústava naše a všechny možné, řekla bych i britská, ale Britové hypoteticky nemají ústavu, takže vlastně, takže za britskou ústavu se asi teda na Ukrajině neválčí. To je docela vtipný, bude, že se začne říkat, že se na Ukrajině válčí i za britskou ústavu. To by se možná mohlo a to by možná se mělo říkat. To by začalo mít konečně to logiku. Takže mně přijde, na mě to působí celé, že ať už se v Británii nějaké specifikované či nespecifikované menší nebo větší množství ukrajinských mužů učí prostě na bojových vozidlech, které jim Britové dají, podle mě už to je jako detail. Podle mě to nebude mít žádný velký obrat v celé té katastrofě. Spíš si myslím, na mě to působí, že Bojo prostě se v té válce našel. Jednak vlastně obecně ten postoj k Rusům britský se vlastně tím jakoby utvrdí. Jednak vždycky je to takové v ozovkách ironicky, teď je budu ironická, takové trošičku požehnání pro každého politika, který Tereza May byla taky tenkrát šťastná, nebo bylo nešťastná, ale bylo na ní jako vidět tak, že se vrhla do střemhlav novičok kauza. Britové velmi, britští politici jsou rádi, většinou mohou na chvíli totiž ukázat pozornost někam jinam a neřešit svoje věci. Takže a Bojo samozřejmě díky tomu udal svoji kauzu, kterou teď jste viděli, tak už dostal pokutu, teď se řeší, jestli má teda odejít, zmiznout, jestli mají být předčasné volby, což pochybuju, že nakonec se proto to by musel si odhlasovat parlament, ten to neodhlasuje logicky. No, i když je teda pravda, že i mezi konzervativci to samozřejmě vře a média samozřejmě jedou nejlepší, teda ale mimochodem ne ani tak Bojo, ale Rishi Sunak, zase jak jsem už vám říkala, ministr financí britský, tak potom jako to je úžasný, protože to je sousto pro média a opozici úplně skvělý, protože ministr financí, který říká lidem, jak mají šetřit, i když je pravdou, že i oni rozdávají nějaké jako peníze a snaží se jako
uplatnit si trošku obyvatele, aby se na ně úplně nevrhli, tak Rishi Sunak tím, že pochází, jako má velmi vlastně zámožné rodiny a byl v podstatě milionář už dávno, než přišel jaksi do úřadu a ne vždycky jenom vlastním jaksi přičiněním, tak on prostě, on je samozřejmě jako je schopný, nechci říkat, že ne, ale jak jsem vám minule říkala, že se nebyl schopen nechat se, nebo nechtěl se nechat vyfotit vedle svého drahého auta, tak teď se zase provalilo. No prostě se zjistilo, že má privátní sportovní centrum za 250 tisíc liber, myslím, že to bylo. No a... já jsem tady napsala, jestli to bylo 250 tisíc. Myslím, že to bylo 250 tisíc liber, ano, skutečně, a ještě s bazénem velkým, a je to jenom jako privátní, a takže teď lidé říkají, no tak možná by mohl to taky pustit tam i jiné lidi, nejenom jak si mohl by to privatizovat. No prostě, když je Sunak, jako do toho můžete kopnout, odkud chcete, vždycky se posype, vždycky se v té díře, z té díry začnou valit nějaký peníze, který tam měl. Takže Rishi Sunak, který mimochodem je hned takovým důležitým, hned vlastně jako pravá ruka Bojoa a kandidátem na příštího premiéra, tak jako na něj fakt jako jedna kauza za druhou. Nicméně, takže do něj teďko taky šijou, jo, kdyby náhodou, takže aby se pojistilo. Takže oni, kdyby byly volby a vlastně nebyl by to Bojoa, tak by to pravděpodobně nemohlo být ani Rishi Sunak, protože mají oba dva jako kauzy. Jo. A co jsem ještě chtěla říct, a já si nemyslím, že budou předčasné volby. Já si myslím, že ono v podstatě za rok budou normálně, že jo, ty volby, tak jako to už je detail. No a Bojoa podle mě, víte, on si tu krize na té Ukrajině prostě užívá prostě v tomhle smyslu, že tím může tohle to všechno zamíst, teďko zase vždycky může udělat jako toho velkého politika, občas je odskočí na Ukrajinu, jako udělat si nějaký selfiečko se Zelenským, nebo si ho pustí v parlamentu, zatleskají mu, ale a jakoby v Británii je takový, jako je to samozřejmě téma, že je to jakoby v Evropě konflikt a tak dál, ale jak už jsem vám říkala, nebudu to popisovat znovu, to všechno, co jsem říkala, platí v minulých videích. Nicméně, jak jsem popisovala ten postoj Britů, ale prostě Britové daleko, zatímco v Česku máte pocit, že snad všude visí nějaké ukrajinské vlajky a že Česko se chce stát Ukrajinou, což se pravděpodobně brzy stane, tak Britové to jakoby mají, je tam nějak, je to takový jakoby oficiální spíš jakoby status, ale v podstatě jako běžný občan tím prakticky nežije. A pokud někde vidíte ukrajinskou vlajku, tak si můžete vsadit, že v tom domku nebo tak, což je jako velice zřídka, tak buď tam žijou Češi, Poláci nebo další východní Evropani, kteří mají pocit, že tím jako ukazujou něco, jako nějaký postoj třeba k Rusku. Většinou je na tom to absurdní, že to není postoj k Ukrajině, která byla doteďka všem hostejná, ale v podstatě jako spíš odpor vůči Rusku. Takže, ale v pořádku, je to většinou takto, anebo tam žijou Ukrajinci, ale málo kdy prakticky jako normální Britové tohle neřeší. Jak už jakoby rodilí Britové, jako ty původní ostrované, anebo prostě migranti, ty už vůbec ne, ty jsou většinou naštvaný, že se nevnímají jejich problémy a berou to jako spor mezi migranty a že oni jsou bílí migranti a oni jsou tmaví pleti migranti a že vlastně tyhle mají větší benefity než oni, takže to ještě jako jiná story, to jsem vám už taky říkala. Takže jako Británie samozřejmě nějaký finance na to dá, protože si potřebuje, ale tam je to trošku jiné, si chce upevnit určitou pozici. Já jsem zrovna četla, že Ukrajina žádá, že chce, já nevím, snad měsíčně nějakých 5 miliard dostávat, protože jinak v podstatě budou muset vyhlásit bankrot. To je zajímavý mimochodem, že se říkalo, že se těma sankcema donutí Rusko, aby vyhlásilo bankrot, což je v momentě, kdy nemůžete zaplatit ani státní úředníky, státní zaměstnance. A mezi tím vlastně Rusko nic takového nevyhlašuje a tomu vlastně vůbec stavili snad všechny účty. Naopak nejdřív mu oslabili rubl a teďko vlastně Evropská unie se rozhodla, že ano, že tedy tím rublem teda mu budou moc platit, takže jako nejdřív pomohli oslabit rubl a teďko vlastně za dráž tím pádem budou tím rublem, který se nechali oslabit, čili budou muset jako dát do kupy víc rublů, než no. Jako Evropská unie začíná být velmi inteligentní, myslím, že jsme tam vyslali všechny národy to nejlepší z nás a je to na tom vidět. Jsou tam jako velmi takový jako hlavičky, opravdu jako koukám. No a teď si ještě představte, až nás potká to štěstí a Ukrajina vstoupí do Evropské unie. Já bych byla proto, aby už včera bylo pozdě, to by bylo skvělý, protože já bych tam dala určitě. Udělala bych ještě nějaký speciální vlastně jako komisaře
speciálního v Evropské komisi bych pak dala a toho bych dala pro vůbec v podstatě bych změnila bych to tam trošku, dala bych tam dohled na centrální Evropskou bankou a dala bych tomuhle komisaři speciálně důležitou roli a tam bych dala Zelenskýho a ten už pak v klidu rozloží Evropskou unii, ten tam pošle všechny ty eura, které ještě budou mít zbytek hodnoty. Tak se trošku dělám legraci, ale to tak asi nebude, ale tak nějak. Nicméně, co chci říct, tak Ukrajina samozřejmě potřebuje peníze, to je jasný, takže ona v podstatě de facto se dá říct, že Ukrajina v momentě, kdy přiznává, já bych dokonce řekla, že Ukrajina v tuhle chvíli přiznává, že prohrála, protože v momentě, kdy říká, že vlastně v podstatě tím říká, že je bankrotu. Když říká, že když jí teďko nepošlou, když nedá dohromady 5 miliard dolarů každý měsíc, takže vlastně jako končí a oni jako prostě, že se rozloží jako stát, že zbankrutují, oni v podstatě de facto dá se říct, že prohráli. A teď bych řekla, že vlastně začíná, dokonce bych řekla, že začíná dělení o Ukrajiny. Teď teprve se slítnou supy. Američani se nejsou úplně vymáštěný a jsou chytrý a mají za ušima. Netýká se to Joea, ale těch ostatních. Tak se to, protože on je požádal o 2 miliardy a ty ostatní asi bude žádat jako o další částky, tak pokud budou chytrý a pokud schválí ten kongres, tak si myslím, že je už pak úplně jasný, co se stane. Protože tím pádem oni v momentě, kdy oni jim to dají, tak samozřejmě budou chtít nějaký závazky a víceméně tím v podstatě se stane Ukrajina z jedné části takovou jakousi kolonii Spojených států. No a pak zřejmě o ty další náklady se podílí asi Evropská unie, nevím jestli Kanada, Austrálie, těžko říct, ale Evropská unie určitě, to je taková banda užitečných idiotů, takže ty určitě to dají dohromady, protože to euro, víte co, euro v podstatě víceméně se může tisknout, tam svaj stejně má minusový, myslím minus 0,5 úrok, jako, takže je to úplně fuk, to už nestojí skoro za nic. Takže se to jako nasype tam a víceméně Evropská unie a Británie si myslím, že ta určitě taky se do toho pohrne. V podstatě si takhle tím pádem, že pokud přistoupíte na závazek, oni jsou praštěný, takže oni za to něco budou chtít, že jo. Takže oni víceméně budou dostávat peníze, budou dělat to, co se po nich chce a víceméně se stanou kolonií. No v podstatě takovým západním Německem, který si vlastně rozdělili Američani, Britové, Francouzi a tak dále. Akorát se to stane trošku jinou metodou. No já si myslím, že takhle nějak to bude. Do Unie pravděpodobně Ukrajinu asi nepřizvou, nemůžou vzít, protože třeba Rakousko, že jo, už řeklo, že je proti, což bylo od nich jako velmi hezké, ale neměli to říkat, protože tam je vlastně spousta zemí, aby řekla, že skoro každá země je ve skutečnosti proti, že každý si umí spočítat, co by to znamenalo, že jo, prostě. Protože Ukrajina, já vím, že se to teď nesmí říkat, ale kdysi ještě před válkou, myslím, že se říkalo, ale nevím, kdo to říkal, takový zlí lidi, že tam prý jsou úplatky a že to není moc bohatá země a že to tam moc není bezpečný a tak dále a tak dále a nebylo to úplně, neznělo to dobře a z nějakého důvodu Ukrajinci prchali z té země už před válkou a nebylo to jako kvůli válce a kvůli Rusům, ale se chtěli mít lépe někde jinde. A jako poměrně velké množství, tak těžko říct. Vypadá to, že pan Zelenský nepodařilo se mu asi udělat Ukrajinu tak, aby většina těch obyvatel byla z toho nadšená, nebo z těch, kteří utekli, kteří si na chviličku odešli a už se tam nechtějí nikdy vrátit a už jako před tou válkou. Takže nevím, ale teď se to nesmí říkat, teď je přece Ukrajina skvělá a vše špatné je jenom Rusko, takže takto a já samozřejmě držím na tu neb, nechci, aby mě vypli, takže říkám, co si vrchnost přeje. No a myslím, že mi to hezky jde. A tak toto bych řekla, jde. Ale jo, jde mi to. Já se to učím. Učím se to, protože si myslím, že to je teprve začátek a ještě bude hůř. Tak. Takže asi tak. No a trochu srandy musí být. Helejte se, už mluvím 23 minut, teď jsem se koukla na hodiny a vyděsila jsem se. No nic, tak tím chci jenom říct, že to bude hodně zajímavý ještě, co se všechno bude dít s Ukrajinou. A mě tam samozřejmě děsí to, co se může říkat, co se nemůže říkat. Když jsem teď samozřejmě, že v Česku, a už se to dokonce dostalo i, nedej bože, do médií, že si všimli, wow, to je docela překvapující, že nevím, jestli se to smí říkat, ale prý ukrajinská mafie, já jsem se, že prý neexistuje, že jenom ruská, česká a ukrajinská ne, protože v Ukrajině je všechno v pořádku, všichni lidi jsou hrozně fajn a žádný ukrajinští nemůžou, ale prý je to ukrajinská mafie, která v Česku
která v Česku vlastně okrádá své, ale to si myslím, že určitě ve válce by nikdo nedělal, své občany, jako své spoluobčany, a jakože ukrajinské, tím myslím, že jsou to jako takové ty podvodné, ne, no oni nejsou podvodné, jsou vlastně zákonné, ale já si myslím, že to tak je, že oni jsou vlastně zákonné, ty agentury, a tím, že prostě oni si to dělají různými způsoby, jakože vlastně najdou nějaké firmě zaměstnance z Ukrajiny, kteří ale nemluví anglicky, takže oni prostě musí se s nimi nějak dorozumět, dělat jim nějakého prostředníka. Ta firma by je, česká firma by je nemohla najmout přímo, že jo? Takže ta česká firma samozřejmě zaplatí to jako zakázku, ona jim ta ukrajinská, nebo Ukrajin, to bude pravděpodobně česká firma, jsou to české firmy s ukrajinským personálem, nebo i vlastníky, a ti jim prostě dodají, nebo jsou to i jednotlivci, kteří takto operují s živnostňákem a podobně, no a oni jim prostě dodají tyto pracovníky, kterým všechno vysvětlí a tak, no a dají jim samozřejmě sotva minimální mzdu na různé dočasné smlouvy. Já jsem byla ještě donedávna velice proti tomu, ale když se teď ukázalo, že jsou to ukrajinské firmy, tak si myslím, že to není možné, aby to bylo nezákonné, protože Ukrajinci přece dělají všechno správně. A pokud by to náhodou se ukázalo, že je to ruská mafie, v což nevěřím, protože ta už určitě neexistuje, tak si myslím, že alespoň se mohou Ukrajinci cítit jako doma tady. Tak jak si všude, i když v Británii vlastně jsem nic takového neslyšela, abych řekla, že to je v Česku akorát tenhle, ta ukrajinská, dřív se říkalo mafie, a to už se nesmí asi říkat, tak ti ukrajinští lidé, kteří pracují s ostatními Ukrajinci a těm druhým Ukrajincům se občas nelíbí nebo mají pocit, že jsou těmi svými spoluobčany vykořisťováni. Tak, snad jsem to řekla správně, tak abych dostála tomu, co si přeje úřad vládního zmocněnce pro média a dezinformace, a nebudu zavřená a popotahovaná. Takže jsem to snad nějak zvládla. Když tak mi dejte nějaké ještě tipy, jak mluvit a jak se projevovat a jak se pokusit říct vlastní názor i za takových jaksi okolností, v jakých žijeme. Jestli vám to dneska přišlo podivné, tak nevím, ale snažila jsem se říct veškeré informace, které jsou pokud možno pravdivé, ověřeno, neověřené, ale já myslím, že úřad vrchního cenzora je už doověří. Když tak mi napíše, abych se omluvila a zavře mě na 3 dny o chlebu a vodě. Ne, o chlebu ne, protože obilí bude drahý. Tak asi o vodě. No, stočný bude taky drahý. Tak asi do hladomorny. Tak se mějte hezky. Hezký den vám přeje Nina. A příští týden zase něco pěkného. Témat je pořád dost, byla bych možná radši, kdyby méně. Já mám tady ještě nějaká další 2 témata, ale už tak se blížím 30 minut a dávala jsem si závazek 4 hodiny, takže končím. A zbytek příští týden. Aspoň se některá témata ještě trochu uleží. No, mohl bych sem chtěla trochu okomentovat francouzské, ale ono to nevadí, ať se to uleží trošku za ten týden. No, tak jo, mějte se hezky, hezký den. A nebo vlastně večer vám přeji Janina z Londýna. Pa, pa. A nežiřte dezinformace. Ať už to znamená cokoliv.